Ahoj, ahoj, ahoj lidi, zdravím vás u dalšího dílu ze hry Minecraft z Techitu a dneska se dáme do prozkumu a trošku projdeme nějaké doly, jo, takže jdeme se pustit do toho. Točím ten díl asi po 2 dnech, když jsem vydal ten další díl, takže 6. takže nevím, když jsem to vydal v pátek. Vlastně dneska pátek. Ve středu jsem vydal díl vlastně, takže to točím v pátek. A zítra by to mohlo vyjít, takže se máte na co těšit. No vlastně vy to nevidíte teďka. Vchod do jeskyně a jdem minovat je uhlí. Uhlí nikdy není dost. Víte, že teďka budeme muset udělat potom tu čáru až k domu tam. Těch 100 bloků budeme muset prokopat se. A jak se tam dostaneme, tak se vykopat a potom tam táhnout roury. To teprve bude zázrak, jak tam natáhneme ty roury a budeme moct pumpovat lávu. A tak to asi budu dělat v offscreenu to kopání, protože vás to nebude bavit. Když budu tady lítat jak splašená kura tam zpátky s krumpačema nahoru dolů, tak to asi fakt bavit nebude. Ještě se vrátím mráči pro jeden krumpač. Protože jak vidím, tak to asi nevydrží ten jeden krumpač. Je, krabička. Ahoj. Vidíte? Padají s ní hodně masa. Nechci si zlomit nožičky. Křup. Stejně jsem si je zlomil. Dveře mám, Dveře mám, kdybych se někdo chtěl zábětně dát zombie, aby na mě nemohli. Abych si náhodou dal, kdyby náhodou, tak abych si tam dal dveře. Aby na mě zombie nemohli. Takže iron máme kde? Tadyk. Uděláme si 6, takže 2 krumpačky. Točím to sice hodně pozdě, ale tak to vám je jedno, v kolika to točím. Já to točím pozdě a vy to uvidíte docela i brzo ráno. Podle toho, v kolik to uploadnu, ale tak to už je na mě, že? Těčky. Dřevo mám. Omlouvám se teďka, že chvíli toho bylo mlčení, ale svědí mi ruka, tak počkejte chvilku. Tak jsem zpátky a jdem na to. Fakt omlouvám se za tu kvalitu toho zvuku, ale snažil jsem se fakt nejlepší mikrofon, co mám, vzít. Všichni mě slyší v pohodě a na tom videu to dělá takové problémy, takže nevím, co tomu je. A jak vidíte, tak tady, já jsem se postavil pěkně mezi 3 sopky. Jak jedna začne soptit, tak jsem mimo, a sice dům mi nezoří, ale bude to neskutečný výbuch. Takže jdeme vytěžit tady to, co jsme nevytěžili. Tady kopr. Jo, takže. A to už jsem asi v tolika videích říkal, že se chystají tolik sérií, dalších chystám. Ještě možná potom budu točit ještě single player. Klasiku, úplně klasický Minecraft, bez žádného modu. A potom asi uvidím, jestli kamarád má server, tak na tom serveru na Techit budeme asi točit. Ne, to nesmím zalit, Vidíte to, jak člověk má chvilku nepozornosti? Musím si trošku... Takže odkud se vyberete? Boom. Super. Vidíte můj perfect skill? Jsem ještě horší než Pedro, si to více dává než já, tyjo. Wow, zombie. Nerad bych, abys mě zhodil do lavy, ty jsi potvora. No. Ty vole. Omlouvám se za slovník, ale... Tak vidíte, kolik tu je creeper. Ty koks.
A ještě pan skeleton přijde na vás, no tak to potěší. Jo, pan Sičák zase. Always. On je tady. Ne, prosím, nezabijeme mě skeletone, ne. Další lava. Počkej. Počkej. Ty fogo. No, tam je pan Sičák, no super, tyjo. Vidíte, jak toto je nebezpečné, tyjo. Jo, Ice. Ty, odkud ty furt lozíš, ty potvoro jedna. Umři. Ty prčo. Tu chvilka fakt, vidíte, chvilka nepozornosti a další skeleton. To je další. To si srandu se mi děláš? Ty, odkud vy se tu berete, tyjo? Kluci, tak to ne. Skapej do rana. Odpluj no, do lávy tam. Tam si hoř, tam si hoř. Ne, ne, vidíte to, ne, ne, lagy, ty kokso, ne. Tak vidíte, jak jsem dopad, takže vidíte mě, jak sám dobrovolně padám do lávy. Sice jsem o nic moc nepřišel, jo, to... o nic nepřišel, ale tak to je jedno. Krumpač potřebuju tyčky dřevo, tady mám dřevo. Sice to tež dřevo je, no to je jedno. 4 tyčky. Tak. Takhle krumpáč. Na sekrku nemám. Dejte mi iron. Nevím, co dneska budeme dělat, asi si nic nepřipravil, takže... Improvizace budu muset improvizovat a nevím jak. Tak, trošku tyček si uděláme. Dáme si všechno dvakrát radši. Ještě sekerku. Ještě jeden meč. Tak, super. Tyčky můžeme nechat tady, protože tyčky furt používám, iron taky. Jeden sekerka půjde sem. Krumpáč, lopata. Krumpáč, meč. Jej, já nemám druhou lopatku. Ne, nemám, fakt ne. Shop. Tak. Super, mám všechno. Takže jdem se vyspat, bo nám zapadá sluníčko, takže vidíte západ slunce. Jo, co tady, jak mi zapadá dveře, ale přestavím. Mi to tak nelíbí. Ne, to se mi nelíbí. Ty dveře se mi nelíbí. Musí být takhle, super. Tak, musíme si nechat přepalit sklo.
se vyspím. Takže jsem zpátky po menším technickém problému, ale jdem si vypalit to sklo, co jsem říkal. Tak, a dáme si ho tam, aby už to trošku bylo v pohodě, jinak jsem to dodělal takhle, to už připravuji sloupy na další patro. To už udělám asi v tom, mimo záznam. Protože nevím, jaké máte ohlasy na tamto. Takže bych si to mohl všechno přinést tam, že, ale bych zase měl v tom bordel, tak si to mimo záznam zase přenesu, ale sklo máme přepálený. Budeme něco za nadrcení. Čeho mám málo? Málo mám iron. Jo, ironu předrtíme 18. Sice vím, že toto musíme vypotřebovat, tady se ještě drtí, nebo už se to drtilo. No co naturujem, jedem. Ještě musím donést čestku, abych mohl zatím ty prášky skladovat někde. Já mám tady dřevo. Kde jsem si zase uklidil to dřevo tady. Tak. 7 bedinek, to mi bude stačit zatím. Daj se tu vyrábět ty cedulky. To co na normálním, jo, to jsem tady chtěl dát toto. Tak, to vypadá pěkně. Začneme se tady ukládat zatím bedinky. Bude to, jo, super. Zatím, tak ještě zaběhneme pro jednu, workbench si tu donesem. A rozstředíme si dneska ty věcičky teda. Jo, takže. Tak. Ještě nemám, jo, tady mám další 4 čestky. Super. Počkat, tady tuhle bordel čestku, tu v ní nic není, ne? Jo, tak tam jsou věci úplně na nic, ale vemu si je a udělám. To si nech. Ups, omlouvám se, špatně jsem kliknul. Tak, ježiš, co jsem zase vzal. Dobře, tak. Jo, pro chlebík si můžu zajít. Přímo, mám hlad. Steak a chleba už nemám. Jo, 19 chlebu. Tak to jsem hodně bídně na tom. Musím schánět potravu, jo. Doufám, že obily tady. Už si přinesem workbenchku. Jo, tam bylo věci v ní. Tak, jdeme rozmnožit tady naši zvěřinec. Já vím, holky, že už to máte malé. Tak ano. Zatím vám to takhle zvětším. Aua, bugujete mě vy, mrchtky. Vás tady pořežu všechny a nechám tady jenom 2 a 2, tyjo. Fakt. Vyřežu vás všechny za chvíli. Není možné, jak jste vyretardované ty zvířata. Tak, viděli jste menší rozmnožení zvířatek. A jdeme. Omlouvám se. A jdeme tady dávat ještě bedinky přidat. Tak. Přesně. Mezi to crafting bedinku a další 2 řady. Šup, tak, přesně. Tak tady si dáme zatím
iron a takové věci, takže toto vzácné věci. A ještě se nesmívá dobrý. Super, super, super. Tak, všechno si to dneska přeneseme a bychom zatím měli klid. Rozdělíme si to na orečka a ne orečka, takže už jakoby prášky a diamantiky. Nemám kam vzít, skůry tu nechám. Iron toto, dobrý, utíkáme. To teď je den, takže jsem tam doufám, nic nemůže spavnout. Takže, no, tak, tady, tak. To jsou už vypálené věci a tady budou orečka, tak. Dobře. Zatím si uděláme v tom menší systémek, abychom zatím věděli, kde co máme. Chci se vyspat už. Protože nevím, jak dlouho už natáčím, takže se mi chce spát a to není moc dobrý. Jo, musím schánět gumovníky. To bude problém. No, tak to bude problém, ty gumovníky. Tady jsou orečka, tady jsou drcené věci. A nevypálené zatím. Materiál na dům si dám zde. Technické věci zde a dolů půjde bordel. A uhlí ještě tady. A bordel tady. Blablabla, to je všechno bordel. Kromě tohle. A to tam zatím teď žebnu do bordelu, to taky do bordelu zatím. Až tam pozbírám další bedinky, tak tam bude zase na bordel, tam vidíte, teď jsou 4 bedinky, jo, tam ještě vzadu jedna zatím, tady, přímo, co tady vně, dveře, kurník, tam to je. Tam je dveře jak natentováno, když nevím, co se mám budu dělat s těma dveřma. Tak si můžu stavět domeček s těma dveřma. Těch dveří tam je. Super. Technické věci. Ještě něco technického? Ne. Technika. Tohle už je vlastně prázdno. Kytička to mi je jedna. Takže ještě toto rozstřídíme, ty věci všechny přeneseme tam ze spoda a ukončíme ten díl dnešní. Tak, další 4 bedny. Šup. Super. A tady budou nástroje a takové věci. Do bordelu, kde je bordel? Šup. Bordel. Sice dřevo vím, že by nemělo patřit do bordelu, ale to teďka mi je jedno. Když víte, z čeho stavím dům, takže víte, že já mám moc materiálu, tam ty bedny potřebuji přenést. Dneska vynesem jenom spodek a to v screenu přenesu ten materiál na stavbu domu. Šup. Tady ten bordel. Hele, tady mám sekirku navíc. Tak, jdeme to. Co tu zůstalo? Kytka a sapling, co nepotřebuji. Gravel. Přímo, to jsem chtěl. A zbytek tady může dostat despawnout se.
Utíkáme domů, utíkáme. Tam se zavřem, zabedníme, nahoře potom jdem zase za obradly, aby nám tady z vrchu neutíkali nějací zombové, na hlavu neskakali. Tak. Bordel, všechno teď naházím do bordelu, asi to v offscreenu vytřídím, protože mi se to nechce ve videu třídit, že? A vás by to taky nebavilo, takže. Jo, ještě 2 bedinky přiberou. Tak pro dnešní díl se s váma rozloučím, až se vyspím. Tak. Takže pro dnešní díl se s váma loučím, jo, a těším se na další díl ze singleplayeru, tady doděláme. Přenesem tohle potom dolů do podzemí, tam už to připravím všechno, takže se těším na další díl. Ahoj!